Dávno nebo jenom. Já si padám, já ma i kdo vám hálo. Ještě tu nohu. Život já bych za něj dal, oh my lady karneval. Co se to křičí, dovoluješ, ty vole? Hele, mám zajímavý pánové. Já mám nápad, napijeme se. Skoro, že nemám co pít, denně, denně. Popte se toho, vole. Popte se toho, co je vaše povinnost. Dar. Dar. Nazdar, ty hovar možnalý. Tak hovaráku. Hovada možnalý, na zdraví. Čekuro možnalýcí. Hej. A já musím najít ten text, to nejde. Bez toho textu, a jeho rokou.